Televize Prima uvádí. V hlavních rolích v českém znění Kristýna Jelínková, Jakub Sajc, Zdeněk Hruška, Jitka Moučková, Vojtěch Hájek. Asijský teror. Jsme si jistí, že to byl virus, který zmizel z naší laboratoře před 3 měsíci. Objevil se v Thajsku a způsobuje rychlou smrt. Zdravím. Nemáme proti němu vakcíny ani léky. Jsme si jistí, že pokud se tento virus v Thajsku rozšíří, nepotrvá dlouho a dostane se do světa. Takže dnešním dnem přebírá CIA pravomoc. Vyřešíme tuto vážnou situaci, dokud je ještě čas, a vyhlásíme v Bangkoku karanténu 3. stupně. A to s okamžitou platností. No tak. Všichni známe pravý důvod, proč to CIA tolik zajímá. Bojíte se, že se ten vir dostane do Spojených států? Bezpečnost Američanů je naší hlavní prioritou. Ale máme starost i o zbytek světa. Díky, že máte starosti. Ale ta situace se vyskytla v naší zemi. A podle mě, náčelníka národní bezpečnosti, je tato záležitost v naší pravomoci a ne CIA. Ale vy... Máme informace o lidech, kteří ten virus přinesli. A naše jednotka je připravená se o ně postarat. A také víme, jak přesně máme ten vir kontrolovat. Potřebujeme trochu času, abychom to vyřešili naším způsobem. A až když nebudeme úspěšní, necháme to na vás. Dobře. Máte 2 týdny. 1 týden... bude stačit. Pokud se něco pokazí, berem to na vlastní zodpovědnost. Šéfe, jednotka oznámila, že se akce nepodařila. Nepřítel totiž zničil všechny důkazy. Našli jste něco? Otázka zní, zda je tento projekt na něco dobrý. Jak řekl ministr, bude to užitečné jen pro úzkou skupinu obyvatel. O této kauze vás budeme i nadále informovat v relaci Rozhovory s městem. Já jsem Míša Pongchalokornová a uvidíme se příští neděli. Naschledanou. V této továrně například používají nové technologie postřiku rostlin. Vydali jsme se s naším televizním štábem i do jiných objektů. A pokud jde o nový programový koncept, mělo by to být něco jako varieté.
s moderátory, kteří budou číst hlavní novinové titulky a kritizovat události. Tento styl je nyní moderní a my nebudeme muset hledat nová témata. Zapomněli jste, co prodává naší televizi? Chcem dělat to, co ještě nikdo nedělal. Ale nejdůležitější částí naší práce je chodit ven a starat se o to, abychom říkali lidem pravdu. Čtení titulků přece nemůže stačit na to, abychom oslovili nové diváky. Kritika zpráv je na místě, ale my nemůžeme krást zprávy jiných. Dobrý večer, přeji, něco vymyslíme, našich dalších ano? zpráv. Naším dnešním hostem je pan Sean Lee, výkonný ředitel Global Biosciences Corporation. Dobrý večer, pane Lee, vítám vás. Mám pro vás mnoho otázek. Slyšel jsem, že jste nedávno začali s výrobou v Thajsku. Proč právě Thajsko? Thajsko je rozvojovou zemí, která roste velmi rychle. Je hodně vstřícná k investorům, technologiím a jsem přesvědčený, že nám to otevře dveře na asijské trhy. Je to férový obchod. Já vložím peníze a Thajsko zase své možnosti. Děkuji za váš čas, pane Šone. Nemáte zač, díky. Ale naše práce by nebyla možná bez našeho klíčového muže, pana Seana Lee. Dobrý den všem. Dobrý den. Jako člověk, kterému velmi záleží na světové populaci, bych chtěl poděkovat nadaci Krev pro všechny, protože dává šanci každému životu. A jako příznivec nadace děkuji všem dárcům za jejich vzácnou krev. Tady nejde o peníze, ale o to dát šanci těm, kteří potřebují k přežití novou krev. Každá kapka darované krve poputuje do celého světa. A tak pomůžeme zachránit nemocné lidi. Mým velkým přáním a i přáním nadace je, aby byla jednoho dne naše planeta bez nemocí. Děkuji vám. Madam, právě jsem hovořila se sekretářkou pana Lee. Zítra má pan Lee schůzku v Phuketu a bude mít chvíli čas. Nedokázali mi říct, jak dlouho? A nebo bych to měla raději přesunout na jindy? Ne, počkej, stačí mi 10 minut. No, dobře. No. Ještě něco. Tu máte. Tahle zásilka je pro vás. Ale vůbec netuším, kde se to tu vzalo. Seznam pacientů. Pokud máte zájem o fotky, sejdeme se v hotelu Best Wing, doktor Chan. Cíl dorazí do Best Wing v 9 hodin. Slečna Nisha, já jsem doktor Chan. To já jsem vám poslal ty fotky. Už víte o Hope? Co je to? Látka, která zabila ty lidi.
Víte, je to virus, který testovala farmaceutická společnost na vybraných obyvatelích Thajska. Minulý měsíc ho zkoušeli na mých pacientech, ale všichni zemřeli, protože ta společnost nemá to nejdůležitější. Co nemá? Protilátky. Protilátky? A teď chtějí testovat další skupinu lidí. Která společnost to je? GBC. GBC má v zemi velký vliv. A podle mého názoru... No, jsem si jistý, že už o tom ví i vláda. Ale nikdo netuší, jakým způsobem se to rozhodli řešit. Slečno Nisho, dávejte si pozor. Jsem se vám nahrál pár souborů. Děkuji vám za informace. Kdybychom ještě něco potřebovali, ozveme se vám. Samozřejmě, velmi ráda vám pomůžu. Pokud je to všechno, tak mě prosím vás omluvte. Samozřejmě. Jsme cíl. Šéfe, nedal jí údaje. Jen fotky z Čanovy laboratoře. Fotky nakažených pacientů. Odkud znáte doktora Chana? On mě kontaktoval. Proč? Zřejmě chtěl představit svou laboratoř v našem úspěšném pořadu Rozhovory s městem. Lidé jako vy firmy ve svém pořadu nepropagují. Je to pro vás ztráta času. No tak, pane náčelníku. Jmenuji se Jet. Pane Jete, kdybyste byl od začátku příjemnější a dohodli bychom se, zřejmě bych vám dala... Mnoho užitečných informací, ale tyto vaše metody omezují moji osobní svobodu. Pokud chcete vědět, co mi řekl doktor Chan, tak já chci vědět, jak jste se rozhodli ten problém řešit. Ale já nejsem hostem vaší show. A já zas ne vaše rukojmí. A teď odcházím. Sakra. A ještě něco. Pokud se rozhodnu, že tuto kauzu zveřejním. Jaký titulek by se vám, pane, osobně nejvíc líbil? Národní bezpečnost porušuje zákon, anebo kriminální organizace na domácí půdě? Slečno Nisho, myslím, že váš postoj ohrožuje tuto zem a způsobil by jen chaos. Nemám na výběr, musím vás držet, a to až do odvolání.
Nebojte se, o všechno jsem se postaral. Děkuji, generále. Není zač, vždy vám rád pomohu. A teď mě prosím omluvte. Samozřejmě. To jsi byl ty? Kolega z armády mi pověděl, co se stalo. Nemůžeš za to. Jsi v pořádku, Nišo? Kdyby chtěli, už dávno by mi ublížili. Promiň mi, že jsem přišel pozdě. Mně je jedno, že jsi přišel pozdě. Nikdy jsi tu nebyl, když jsem potřebovala. Nišo, já... Děkuju, že se o mě najednou staráš, ale pomůžu si sama. Zdravím. Dobrý den, těší mě. Děkuji, mě také. 5, 4, 3, 2. Povíte mi něco o posledním projektu vaší firmy? O založení nadace Krev pro všechny? Proč to? Víte, nadace jako je tato poukazuje na cenu lidského života a dává lidem šanci pomáhat si navzájem. Já jsem podnikatel, ale záleží mi na tom, aby naší firmě nešlo jen o obchod. Musíme pomáhat společnosti vždy, když je to potřeba. Je to překvapivé slyšet vás hovořit o ceně života, když se vy osobně chováte úplně opačně. Je to pravda, že před několika lety stávkovali před vaší farmaceutickou firmou aktivisté za práva zvířat? Víte, já si myslím, že by každý měl dělat to, čemu věří. Netvrdím, že je testování na zvířatech etické, ale moje víra ve vědu je mnohem silnější. Ale buddhisté věří, že zabíjení je velký hřích. Víte, jak jsme porazili neštovice? Objevením vakcíny proti neštovicím. Tu vakcínu proti neštovicím vynalezl Edward Jenner. A pak začal lidi očkovat. Přesně takhle je to zapsané v dějinách. Všichni doktora Jennera dodnes objevují, ale jen málo kdo z těch lidí ví, že testoval vakcínu na 8letém chlapci. Ale on nezemřel. Asi proto, že měl štěstí. Ale i kdyby ho neměl a ten chlapec by zemřel, i tak by byl doktor Jenner hrdinou v dějinách medicíny. Rozhodl se pro malou oběť a zachránil tak něco velkého. Udělal správnou věc. Ano, udělal správnou věc, protože mu nešlo o peníze. Ale i kdyby to udělal pro peníze, lidé by ho zbožňovali. Nic by se nezměnilo. To si možná myslíte vy, ale já osobně v tom vidím obrovský rozdíl. Kdyby to udělal pro peníze, byl by přece vrahem a ne hrdinou. To přesně odráží to, v co věříte. Byla to vaše volba, že jste nestudovala medicínu, i když vás přijali hned v prvním kole. Vůbec mě nepřekvapuje, že jste si vybrala žurnalistiku. Vypadá to, že jste se na mě dobře připravil i vy. Tak určitě víte, že právě teď pracuji na velké kauze o jedné známé farmaceutické společnosti, která testuje jistý virus. Hodně štěstí při objevování pravdy. Víte co? Nerada prohrávám. Rád jsem s vámi hovořil. Děkuji. Sejdem se v mé kanceláři. Dnes totiž odvysíláme zásadní zprávu. Myslíte? Počkej. Nisha, kam jdete? Máme poradu, šéfe. Pokud něco chcete, probereme to později. Mám dobrou kauzu. No, totiž, povězte, jakou
Jakou dobrou kauzu jste teda odhalila? Šíření smrtelného viru v Thajsku. Na toto téma byste měla radši hned zapomenout a odhalit něco jiného, něco mnohem obyčejnějšího, jasné? Co se tady děje? Šéfové přece obvykle do zpráv nezasahují. Víte, myslím si, že jste velmi přepracovaná, že? Kdy jste měla naposledy dovolenou? Chci vám navrhnout, abyste si vzala pár týdnů volna, ano? Nezlehčujte to. Co se toto děje? Poslyšte, Nišo. Netuším, koho se to týká, ale mám příkaz, abych vás stáhl z práce. A to až do odvolání, ano? Počínaje. Dneškem je váš pořad stažen z vysílání. Pochopte mě, i pro mě je to těžké. Nišo, jaký je v tom rozdíl? Teď si dejte krátkou pauzu a vraťte se s méně háklivým případem. Ake, Ake, pojď se. Dělej. Tak pojď. A vy dva si vemte dovolenou. Jo. Doufám, že to funguje. Ne. Máme velké štěstí, že dal ty informace zrovna nám. Madam, budeme dělat na té kauze, ano? Nebudeme, Cat. Hra skončila, ale nikdo není poražený. Šš. Ake, jak to myslíš? Dobře. Ne, ne, Ake. Ještě není konec. Pro nás určitě ne. Rozumíš? Ale nás už odvolali. Jo, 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 počkejte, už se nám to skopírovalo. Podívejte se. Údaje z Chanovy laboratoře. Podle dosud zpracované diagnostiky o smrtelném viru pod názvem Hope, která je z laboratoře doktora Chana, řadíme tento virus do rodiny virů faloviridé, protože má v sobě jejich genetický kód. Ví někdo z vás, co by to mohlo být? Dobře. Tento vir byl vyroben v laboratořích a byl vyvinutý z viru běžné eboli. Ten původně pochází z Afriky nebo z Asie. Ale jak se ten virus dostal do Thajska? Chanova laboratoř v Bangkoku ho testovala na pokusných králících. Původní virus eboli má inkubační dobu 21 dní. Ale účinky viru Hope se projevují mnohem rychleji. A smrt nastane do 7 dní od doby nákazy. Nejdřív nemá oběť žádné příznaky, ale po 4 dnech ji postupně složí horečka, bolesti hlavy a silná únava a mají křeče a nevolnosti. Není se čeho bát, je to jen taková chřipka na pár dní. Prasečí chřipka je horší. Aké? No? Ještě jsem neskončila. A jo. Lidské tělo podlehne viru asi po 4 dnech a ten kritický zlom nazval doktor Chan den D. Nikdo z testovaných lidí to nepřežil. Po dni D začnou pod vlivem viru pomalu odcházet všechny orgány. Začíná vnitřní krvácení, na kůži se objevují mokvající rány a fialové fleky. Oběť se potí a třese a jakmile vir zasáhne životně důležité orgány, oběť zemře. Virus Hope vyvinuli na zabíjení lidí. Nemá slabinu, která by ho zničila. Hope způsobí smrt do 10 dní a neporazí ho žádný jiný ze známých virů. Jediným protilékem je očkování. Bez něj přijde smrt, jako u těchto lidí. Nejhorší na tom je, že nakažení lidé nevědí, že jsou nakažení. A protože o tom nevědí, chodí po ulicích a roznášejí tento smrtelný virus. Velmi rychle může vzniknout epidemie. Ano, musíme proto varovat veřejnost, aby si lidé dávali pozor. Pokud se to lidé dozvědí, určitě nastane panika. To je zajímavé, ale máme přece dovolenou.
Cože? Klídek. Ty to pořád nechápeš. Musíme zabránit roznášení viru infikovaným. Je tu kompletní seznam infikovaných pacientů, kteří si v laboratoři nechali udělat krevní testy. První z nich je slečna Anchan Sukdi. 30 let, je vdaná, ale bezdětná, nepracuje. Je to žena v domácnosti. Bez chuti do života. Musíme to udělat potichu. Veřejnost se to nesmí dozvědět. Musíme je všechny zlikvidovat nenápadně. Je to přísně tajné. Přesně to jsem věděla. Jo. No a jaký to bylo? Nech už toho. A pospíš si. No tak. Oh, ahoj, zlato. Oh. Co to chceš? Je tu pan Somkit. Pan Somkit? Nebo slečna Kitty? Oh. Co? Já to říkala. To je hezký. Kdo mě schání? Ahoj, ty zlatíčko, pojďme někam stranou. Pojďme odsud. Bez manažera? Pojďme na to. Potom se chci jít bavit do kasína. Ptáčci, nechcete si koupit ptáčky? Ptáčci na prodej, jsou krásní. Nepodíváš se na film? No tak, dohraješ to pak. Nechcete ptáčka? Je tu Jack? Jasně, tamhle. Tam. Vždyť jsem to vzdál. Tak už mě nechte. Puste mě. Kdo vás poslal? Boss Song nebo Boss Peng? Řekněte jim, že ty peníze vrátím. Ticho! Společnost. Sleduj. Friend.
zastav! Pan Sean je z vaší práce nadšený. Potichu, čistě a důkladně, beze stop, které by vedly k nám. Takže mi se končí? Ještě ne, nebojte se. Má všechny příznaky. Tento druh viru se projeví velmi rychle. I když měla negativní testy, už je pro nás nepoužitelná. Co s ní uděláme? Nechte ji umřít. Pan Sean vám vzkazuje, že zítra nadejde den D. Ano, já vím. Až do večera mám moc práce. Ozvu se později. Počkejte. Víte, doktor Chan byl v době své smrti na schůzce s nějakou ženou. Nevíte náhodou, kdo to byl? Já jsem se zajímal jen o cíla. Měli byste tu ženu co nejdřív najít. Volala jsem do firmy s minerálkou. Řekli mi, že pan Aot má dnes prezentaci v tomto obchodě. Musíme ho tu najít. Hej, Cat, počkej, hele. Ten pán vypadá jako jeden dost známý komik. A teď prodává vodu? Ano, prosím, tudy, nestyďte se. Tento nápoj vám dodá zdraví a krásu. Jen se napijte. Máte tu i svého přítele? Když to váš přítel vypije, vydrží s vámi být celou noc. Tato minerální voda je požehnaná tibetskými mnichy. Je to moc dobrá investice. Hele, co je? Okay. Už jsem z toho unavený. Počkej chviličku. Teda. Šéfko, koukejte. To je ta minerálka. Kam ten chlap zmizel? Co teď budeme dělat? Řekni. Rozdělíme se a najdem ho. Dobře, rozdělme se. Já jdu tímhle směrem. Také? No. Co je? Já půjdu sket tudy. Rozdělte já bych radši šel tudy, tak... Pane, odkud máte tu vodu? Come on.
slyšíte? Pusťte mě! Nechte mě být! Pusťte mě! Hej! Pusťte mě! Dobře, po práci za ním přijdu do nemocnice. Čau. Tak už jsem přišla na to, co děláte se svým týmem. Myslíte si, že tohle je řešení? Mojí prací je chránit domov. Pokud v něm najdu špínu, tak ji umiju. Když se něco rozbije, opravím to. Ale i ti to nevinní lidé přece žijí v tom vašem domově. A nedělají nic zlého. Ti lidé jsou hrozbou pro veřejnost. A co když má někdo z nich protilátku, kterou tak potřebujeme? Tato věc nepočká. My si totiž nemůžeme dovolit riskovat. Pokud si tohle myslíte, tak se i já postarám o lidi ve svém domově. Mojí prací je křičet o pomoc tak hlasitě, jak jen to je možné. Tajci mají právo na pravdu. Co když mám u sebe zbraň? Co kdybych si i já řekla, že to vyřeším se zbraní? Ale já ji nepotřebuji, protože to ani vy nepřežijete. Mohu se vás na něco zeptat? Co byste dělal, kdyby ten virus dostala vaše manželka? A nebo děti? I ty byste zabil? Slečno Nisho, mohu se zeptat i já? Zveřejnila byste každou pravdu, i kdyby v zemi způsobila chaos? Ale nebojte se, neodpovídejte. Popovídáme si o tom znovu, až bude konec. Až už bude po všem. Nisho, myslím to vážně. Dávej na sebe pozor. Jak víš, na čem pracuji? Já vím skoro o všem, co děláš. Ještě se mi nestalo, abych svou práci nedokončila. Vím, že jsi výborná redaktorka. To ne. Vždyť o mě nevíš vůbec nic. Už dávno jsi zmizel z mého života. Ani netušíš, jak těžce jsem vyrůstala. Co všechno jsem přežila. Zapomněla jsem. A ty se teď opovažuješ znovu jenom tak objevit? Nelži, že ti na mě záleží. To mi vůbec nepomůže. Nazdar. Šéfe! Myslím, že jsem něco našel. Přijdu k vám. Počkejte. Tady dělaj. Já nevím.
Je to pro mě velká čest poznat kapitána národní bezpečnosti. Když už mě znáte, pojďme k věci. Chci mluvit s panem Lee. To asi nepůjde. Pan Lee je zaneprázdněn. Ale moje záležitost na nikoho nepočká. Sám kapitán. Myslím si, pane, že celou tuto záležitost jen zbytečně nafukujete. Tajsko bude mít velké výhody z firmy, kterou vlastní pan Lee. A když takový ubohý kapitán, jako jste vy, ohrozí investora, jako je on, naštve to mnoho důležitých lidí v zemi. Vím, že zákon nedosáhne na taková zvířata, jako jste vy. Ale víte co? Mě zákon nezajímá. A jsem rozhodnutý, že vás zničím kdekoliv a kdykoliv. Tak si dávejte pozor. Já si za peníze koupím všechno. Jen ne lidi, jako jste vy. Znáte to přísloví? Když dobrák něco pokazí, ďábla to posílí. Pokud bych tedy já byl ďábel a vy mě chcete zastavit, musíte teda hodně makat. Jinak mě posílíte. Zase se vidíme. Proč jsem tady? Protože vím, co hledáte. Ale chci, abyste s tím přestala. Přestaňte strkat nos do cizích věcí. Řekl jsem vám přece, že musíte vždy něco obětovat, když tvoříte něco velkého. Ale vy nemáte právo zasahovat do životu jiných lidí a zkoušet na nich ty šílené experimenty. Ti lidé už nejsou pro svět potřební. Podívejte se, ten obchodník je sobecký, bezradný a kritizuje všechny stránky života. A nebo ten boxer bez sebeúcty, jeho život pro mě nic neznamená. A ten teenager hraje celý den videohry. Vůbec mu nezáleží na tom světě venku. A co ta dívka? Zřejmě by i tak zemřela na AIDS. Je jedno, jací jsou to lidé. Poražení. Smrtelně nemocní. Kriminálníci. Vy nemáte právo rozhodovat o tom, kdo z nich bude žít. A kdo z nich zemře. Ano. Já o tom nerozhoduji. Já jen vybírám lidi do hry, ve které přežije jen ten nejsilnější. Právě o to jde, Šone. Naděje. Doufám, že ji máte. Pak přežíváte mnohem lépe než jiní. Dnes vám dáme šanci uvěřit v dobro, kterému věřím já. Buď sticha. Přestaň plakat, malička. Víš, už je to otravné. Jasný, tak přestaň. Hej, buďte sticha. Vidíš? No, vždyť to neotravuje jen mě. I druhým to leze na nervy. Ty buď sticha. Nekřič tady. Buď sticha jako ten chlapec. Víte někdo, proč nás tu drží? I já bych to moc rád chtěl vědět.
ale netuším, proč nás tu drží. No, když mi ukradnou auto s minerálkami, budu to muset zaplatit. Nedělej tu scény, komediante. Kdo je tady komediant? Jsem prodavač. A co jsi ty? Máš problém? Nechci žádné problémy. Radši si sednu. Nerejpej do mě, jo? Jsi obyčejný rváč. Obyčejný rváč. Slečno? I vás sem zavřeli? Doufám, že aspoň vy budete vědět, proč nás tu drží. Každé naše setkání mě víc a víc dojímá. Ale mě ne. Přišel jsem to sem prohledat. Máme povolení. Tak prosím. Ale obávám se, že budete zklamaný. Rád se podívám. Tak doktor Chan nás nakazil virem? Jenom kvůli pokusu? Vyšetření zadarmo, vir zadarmo, no jasně. I ty jsi tam byl na krvi? Jo, moje žena mě tam poslala na vyšetření. Hej, problémy se ženou? Ano, na testy. Prý jsem dostal AIDS. Netuším, kde se vzal. Na internetu jsem četl, že Chanovu laboratoř zavřeli. Byl jsem tam na vyšetření s očima. Bože, radši nechci vědět, co se mi stane, když mám AIDS spolu s tím virem. Lidi s AIDS by netestovali. Nevidíš? Vždyť nešetří ani děti, ani televizní hvězdy. Zabavuji ti papíry. A co vy? Proč očkovali i vás? Hloupá otázka. Ona je přece z médií, kvůli publicitě. Kdyby se jí něco stalo, byla by to hlavní zpráva. Co je? Prosím, pane. Sedněte si. Povolení k prohlídce. Hej, ví tu někdo z vás, kam nás všechny vezou? Auta neprůstřelná skla? Ano. Výborně. Ale tohle ne. Thank you.
Našli jste něco? Přestaňte si hrát, pane Lee. Já dobře vím, co děláte. Moje experimenty budou mít gigantický úspěch. Už teď mě mnoho lidí v naší zemi podporuje. I ta šikovná novinářka. Jak se jmenuje? Nisha. O, ano, Nisha. Myslím, že už i ona bude potřebovat to sérum. Já si tedy myslím, měli byste být na mojí straně. Protože když budu mít štěstí a jednoho dne objevím lék na leukémii, možná ho budete potřebovat i vy. Šéfe, mám zprávy. Kašlu na ty vaše objevy. I kdyby to jednou opravdu vyléčilo všechny lidi na světě. I kdyby jsem vás dal zavřít do vězení. Čeká vás peklo. Tu. Připravte se! Proč nám berete krev? Uděláme vám všem testy. Abychom zjistili, jestli je někdo z vás proti tomu viru imunní a má šanci přežít. Jste vy vůbec doktor? Byl jsem doktorem v armádě. Pojď, ty máš horečku. Vezmi si léky a vyspi se. A Nisha? Ona nepotřebuje krevní test? Poslyš, Nisho, zlatíčko. Musím jít do práce, abychom všichni měli z čeho žít. Ty se musíš starat o živobytí, ale co mám dělat já? Měla by si dávat pozor na náš domeček. Můžeš? Tak dobře. Kdo to fotil? Váš otec? Vědět, že pracujete pro něj, nešla bych s vámi. Víte... Když jsem vás viděl v televizi, vypadala jste jako dospělý člověk. Když vás tu vidím s vaším otcem, jste stále dítě. Mlčte. Protože znám ty fotky.
i vás potěšily. Jsou to jen fotky. Nic pro mě neznamenají. Já netuším, jaké problémy s ním máte. Ale vím, že mu na vás moc záleží. Kolik vám zaplatil, abyste mi tohle řekl? Šéfe, ten člověk, co nám vzal ty nakažené, je nájemný zabiják. Před 2 lety dal někdo utajit jeho zatykač. A co bude s Nišou? Nejspíš jí taky naočkovali ten virus. Tak co s ní uděláme? Všechny nakažené osoby musíme zlikvidovat. Bez výjimky. Všechny nakažené osoby musíme zlikvidovat. Bez výjimky. Nic mi neřekneš. Proč bych něco říkal? Už jsem ti řekl všechno, co jsem chtěl říct. Poslouchala jsi mě někdy? Vůbec tě nenapadlo, že se lidi o tebe bojí. Víš, jak moc je ten virus nebezpečný? Lidi, kteří jsou nakaženi, mají jen malou šanci, že to přežijí. Jsi tvrdohlavý. Nejde ti o mě. Já to přežiju. Je to můj život. Tak už se o něj nestarej. Proč bych se nestaral? Nišo, vždyť jsi moje dcera. Vyrostla jsem bez tebe. Naučila jsem se bojovat sama, protože jsi mě opustil. Tak proč bych tě měla teď poslouchat? Protože nechci, aby jsi skončila jako já. Já neskončím jako ty. Já nechci být sobecká, opustit rodinu a obětovat svoji ženu. Podaří se nám to? Moje práce mi nedovoluje připustit si, že by to nevyšlo. Proto ti věřím. Když budeme mít to sérum, budeme ovládat i naději celé lidské rasy. Co může být lepší? Určitě by to byl příjemný pocit, kdybych zachránil životy všech těch lidí. Ano. Stačí, když najdeme naše testované osoby. Naše cesta je národní bezpečnost, protože když udělají první špatný krok, přivedou nás rovnou k našim obětem. Dobře. Hned, jak je najdeme, zbavíme se všech, kteří tomu viru podléhali. Kromě té ženy. Mám pocit, že pro nás něco má. Má to, co hledáme i my? Možná. Proč ses tak moc oblékl? No? Starej se o sebe, Peči. Od večera je mi zima. Nikomu z vás není zima? Cože? Neříkejte, že je tohle naše jídlo. Nejsme opice, jak to můžete jíst? Já odmítám jíst jen ovoce. Čekáme na vás. Máme aspoň něco. No, jen si dej. Možná to je tvoje poslední jídlo. Jestli chcete, půjčím vám videohru. Co blbneš, zbláznil ses, hraj si sám. Nikdo nemá zájem o tvoji videohru. Když hrajete, máte naději.
No, co když zítra zemřeme? Co když to je náš poslední den? Jak byste ho prožil? Peči? Zavolal bych své ženě. Jmenuje se Pont. A omluvil bych se jí. Já bych řekla mojí babičce, že jí mám moc ráda. A já bych odcestoval co nejdál a přestal bych hrát hry aspoň na den. A vy, Aode? Nevím. Netuším. Asi by jsem neudělal nic. Víš co? Podle mě to znamená, že jsi žil prázdný život. Tak proč se tolik bojíš umřít? No, a co vy? Nechtěla byste se s někým rozloučit? Nechtěla. Já nikomu nic nedlužím. V podstatě jsem úplně stejná, jako jsou všichni ostatní lidé. Žiji hlavně svojí prací. A nikdy jsem nepoznala skutečnou krásu lidského života. A nikdy jsem nenašla lásku. Je to zvláštní. Ten virus nás posouvá blíž k smrti a zároveň nás učí, abychom věřili. Abychom věřili, že má každý právo na život, i když mu zbývá jen pár hodin. Díky tomu viru jsem začala přemýšlet o úplně jiných věcech a vím, uvědomuji si, že život má pro mě nenahraditelnou cenu. Já to cítím stejně. Jsem šťastný, když jsem naživu. Dokud mě nezabijí při práci. To váš otec mě naučil takhle přemýšlet. Před 2 lety postřelili moji sestru. Ale uprchli jsme. Váš otec nám pomohl. Moje sestra umírala a on ji chtěl zachránit. Ale podařilo se mu jenom to, že prodloužil její život o pár hodin navíc. A díky těm hodinám jsem si s ní mohl popovídat. A jsem mu za ty hodiny velmi vděčný. Virus Hope zmizel z armádní laboratoře ve Spojených státech. Informační zdroje zjistili, kdo ho vyrobil. Otevřeli jsme jeden starý případ. Jaký případ? Už kdysi jsme udělali takovou sérii testů, které se souhrnně nazývaly Projekt H. Šlo o spolupráci s americkou armádou během války ve Vietnamu. Testovali jsme ten vir na lidech, ale válka ve Vietnamu skončila a americká armáda uzavřela celý případ dřív, než objevili antivirus. A co ti testovaní lidé? Protože se ten projekt nedokončil, byli usmrceni. Hlavním smyslem tohoto projektu bylo nalezení biologické zbraně. Ale teď se vyvíjí pro peníze. Právě proto ten virus zkoumáme. Pokud se něco stane, minimálně máme naději. Ale pokud ten virus padne do špatných rukou... Já vím, pane.
Nevyhrají ti, kteří byli virem nakaženi, ale ti, kteří vlastní antivirus. Pospěš si. Jsi tak pomalý. Tady jsme. Konečně. Polož to sem. Ah, máme pro vás pěkné dárečky. Ano, já. Pro vaše potěšení. Teda, promiňte mi to zpoždění. Chvíli to trvalo, než jsme sehnali, co jsme chtěli, že? Ukáž. Pro vás. A tohle pro vás. Děkuji. Jak se máte? Jsem v pořádku. A co ta záležitost? Brzy už snad budeme znát výsledky testů. A také se ukáže, jestli není někdo z nás imunní. A co když je někdo z nás imunní? Pokusíme se z jeho krve oddělit virus Hope a z něho pak vyrobit antivirus, který ho zastaví. Ale když začnete krvácet, vy nejste imunní. A my budeme muset zabránit tomu, abyste ten vir šířili. Jak zabráníte tomu, abychom ho šířili? Viděl jsi Aoda? Ráno byl s Tedem. Ale teď nevím. Jaké auto? Pohyb! Jsme na cestě. Jsme na místě. Pozdravujte moji matku. Ale neříkejte jí, že jsem zemřel na nějaký virus. Takhle pateticky. Podívej se. No jo. Tak mi příště věř. Jo. Víte někdo, kde je Aod? Zbavte se. Musíme jít. Kam jen ten Aod mohl zmizet? Podle mě určitě utekl. Je to sobec. Neměl jsem ho spouštět z očí. Buďte sticha!
Myslela jsem to. Co říkáš? Co? Co je s Audem? Je mrtvý. Jak jste mohl? Jak jste se mohl opovážit? Aot mohl rozšířit ten virus, ale neměl jste právo na toho zabít. Každý má právo na život. Dokonce i vy. Proč jste sakra tak bezcitný? A tak bezcenný? Tuším proč. Nemáte rád ani sebe. Natož jiné. Máte pravdu. Nikdy jsem neudělal nic dobrého. Ale teď už si nemůžu vybírat. Ochráním vás. O to nestojím. Slíbil jsem to vašemu otci. Ano? Tak on si vás na mě najal? Děláte to pro peníze. Dobře, najmu si vás. Zaplatím vám za to, že budete hlídat zbývající oběti. Pond, odpust mi. Kde jsi a kdy se vrátíš? Slyšíš mě? No? Zdá se mi, že i Nisha ten virus chytila. Měli bychom jí nějak pomoct. Co mám udělat? Odvez jí k doktorovi. Cože? Zbláznila ses? To je jistá sebevražda. Ti lidé nás hledají po celém městě. Národní bezpečnost i ti gangstři. Ať tě to ani nenapadne, Cat. Nebo chceš, abych dostal kulku rovnou do srdce nebo do hlavy? To bolí, nemohu dýchat. Zbláznil ses. Názorná ukázka. Ty, Jacku, já chci jít domů. To bych chtěl i já. Odpočiňte si, děti. Brzo zjistíme, jestli je někdo z vás imunní. Kde je Peč? Kde jsi byl? Volal jsem domů. Tak to je konec. Nestřílejte na nemocné. Jasný? Ano, pane. Pospěš si, pojď! Pojď!
Opusťte mě! Opusťte mě! Rád, že nejste v base. Proč si děláte problémy? Problémy? Jaké problémy? A co vy? Dělám to, co je mojí povinností. Nezdá se mi. Jste na omylu. Chráníte velmi nebezpečnou skupinu lidí. To ano. Ale oni možná budou nakonec nadějí pro všechny. A to včetně vás. Proč jen ztrácíte čas s těmi ubožáky? Jsou bezcenní. Lidské bytosti. Tak jako vy. Ne, ne.
nejsou jako já. Jsou nepotřební. A já jsem ten, co vynalezne něco neuvěřitelného. Nepotřebuji je já ani vy. Tak proč mrháme energií? Jejich život už nemá žádnou cenu. Dobře. Něco vám ukážu. Chlapče, tuto hru už nedohraješ. Tak dost! Přestaňte s tím! Chcete-li tu protilátku, okamžitě přestaňte! Neunáhlete se, dokud nemáte úplnou jistotu. Tu mám. Pokud chcete, abyste to byl vy, kdo lék vynalezl, tak... Tak střílejte. Plukovník. Já nevím. Pověz mi, kde je plukovník. Ne. Ne.
otče. Proč jste ho unesl? Ne. Plukovník chtěl jít sám. Pracovali jsme totiž spolu na jednom projektu. A na jakém? Projekt H. Byl velmi utajovaným pokusem mezi Thajskem a americkou armádou asi před 30 lety. Váš otec byl opravdový vlastenec a přihlásil se na první testování na člověku. Ale po válce byli úplně všichni zabiti. Přežil to jen plukovník. Myslel jsem, že ho ten vir zabil. Ale on je imunní. Nechte ho! Proč jsem to doteď nevěděla? Protože si váš otec byl jistý, že byste to příliš prožívala. Z celého projektu přežil jenom on. A když mi zatelefonoval, že je naživu, pochopil jsem, že on je naší jedinou nadějí. Teda, jaká láska mezi otcem a dcerou. Velmi dojemné. Nemáš žádnou zbraň? Půjčím si. Děkuji vám velice, Nišo. Kdyby nebylo vás, nikdy bychom to sérum neobjevili. Co to děláte? Nebojte se, to nic. To není ten virus. Je to jen látka, která zabrání tomu, aby jeho srdce bylo. Jen upadne do hlubokého spánku. Ne, to nemusíte dělat. Musím. Protože chci být tím jediným, kdo má to sérum. A vy se mnou nebudete o ničem dohadovat. Váš otec už to udělal. Přestaňte! Nedělejte to! Slíbil jsem vašemu otci, že vás nezabiju. Chci ten slib dodržet, ale i tak na ten virus zemřete. Žít s nadějí je krásná věc, ne? Ale je to škoda, že je ta naděje pryč. Ačkoliv naděje lidí světa teď začíná. Konec je vždy stejný. Zrodil se nový hrdina. Otče. Otče, odpusť mi.
mám tě ráda. Mám tě ráda. Mám tě ráda, promiň mi to. Promiň mi to, mám tě ráda. Promiň mi to, prosím tě. Promiň mi to, prosím tě. Co teď? Co uděláme? Blížíme se k cíli. Držte si pozice. Blížíme se k cíli. My. Show musí pokračovat. Tak pospěšte si. Pojedem. Pořad Rozhovory s městem vám dnes přinese fantastické dechberoucí záběry. Jednotky národní bezpečnosti právě zabavili kamion, který vezl krev z nadace Krev pro všechny. Úřad národní bezpečnosti získal informaci, že ta krev byla nakažená smrtelným virem. Po transfúzi takovouto krví by zemřely tisíce nevinných lidí, ale tato akce odvrátila hrozbu vzniku epidemie. Zásilka dorazí do určeného státu za 7 hodin.
Máte velké štěstí. Velmi rád jsem vás chránil. Ale stejně věřím, že to, co jsem dělal, bylo správné. Opravdu? Když na to přijde, tak myslíte jen na peníze. Byla to velmi důležitá práce. Byl to úžasný objev. Tak na tohle se nevymlouvejte. Jste horší než ti, kteří jsou pro vás bezcení. Jste genius, ale nemáte srdce. Máte peníze, máte vliv, ale nakonec to pro vás nemá žádnou cenu. Proto jste tak moc chtěl být hrdinou? Blá, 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 blá. Zdá se, že mě znáte příliš dobře. To proto, že jste stejná jako já. Ztrácím tu s vámi čas. My dva nemáme nic společného. Víte proč? Protože vy jste bezcenní. Zabavuje se. Nišo, neprohrávám. Nikdo nezmění můj osud. Jen já sám. Viděla jste materiály GBC? Chtěli použít krev z nadace na rozšíření viru Hope. Myslel jsem, že vy máte protilátky. Ted nás donutil, abychom vám pomohli. Jak víte, že ta protilátka funguje? Měli bychom ji nejdřív otestovat. Není třeba.
Je to krev mého otce. Byl imunní. Ale kdybyste počkali do zítřka, zjistili bychom, jestli jste imunní i vy. Nemám zájem a nechci to vědět. Takhle vím, že mě zachránil můj otec. A to je na tom to nejkrásnější. To mi stačí. Nišo, když jste se ptala, co bych dělal, kdyby se tím virem nakazili i moje děti? Už přece znám vaši odpověď. A vy jste se mě ptal, pokud najdu pravdu, zda ji zveřejním i přesto, že by způsobila v celé zemi jenom chaos. I já znám vaši odpověď. Chci šířit pravdu, ale myslím si, že zbytečnému chaosu se dá vždycky nějak vyhnout. Věřím vám.